Poslední dva zápasy vlastně jsme si tak nějak, když to řeknu, prohráli sami oba dva, jo, protože nás srážejí individuální chyby a soupeř nás prostě potrestá. Takže samozřejmě ta sezona je nějaká horská dráha, tady ty věci prostě přicházejí. Teď je strašně důležitý, aby jsme se my co nejrychleji dokázali z toho dostat a eliminovat tady ty individuální chyby. Zavinili to ty individuální chyby, kdy vlastně my jsme měli dvakrát jasně puk na kotouči, místo toho, aby jsme to rozehráli a dostali se prostě přes to střední pásmo, dostali se do útočního pásma, tak jsme kotouč po chybách ztratili a inkasovali jsme. Takže to nás stálo ty dva góly a pak už jsme tahali kratší konec. I třeba ten minulý zápas v těch Pardubicích, tam jsme taky Pardubice jasně přestříleli. My jsme do ofenzívy strašně silní a ten tlak tam máme, ty šance jsou tam každý zápas a musíme to umět proměňovat. Pro nás je prvotně, že jo, hrát dobře dozadu, hrát dobře defenzivně a snažíme se ty útočníky prostě podporovat a nějaký akce si tam vytvoříme, ale musíme to umět proměňovat a vzadu prostě nedostávat ty góly, protože jsme teďka inkasovali poměrně dost gólů, takže na tom budeme muset zapracovat. Ty přesilovky 5-3 jsou často stěžení, buď se prostě promění a tým je na koni a nebo se nepromění a na tým padne taková deka a samozřejmě je třeba tady ty početní výhody, když je to 5-3, prostě musíme to umět zahrát líp a musíme to umět skorovat tady z těch situací. Je to radost s nima hrát a já jsem za tu možnost strašně vděčný a strašně si toho vážím, protože ty kluci se udrží na kotoučích, mají v oči, jak já říkám, i vzadu a dokážou si prostě na nás najít, což dneska byl důkaz od Vlády Sobotky.